Jak už bylo řečeno, to povídání nebude prioritně o technických věcech, které se týkají Černobylu, ale bude to srovnání a bude to o tom filmu a srovnání filmu a skutečnosti. Takže, jak mi bylo řečeno, tak se mám na začátek zeptat, kdo z vás viděl seriál HBO? No, perfektní, takže jako velká část. Takže vy budete všichni in. Jako budete tomu. Ale já doufám, že i ti, co ho neviděli, tak budou přednášce rozumět, snad se jim to bude i líbit a třeba je to přivede k tomu, že se na ten seriál podívají. Protože, jak řeknu za chvilku na začátku, tak můj názor na ten film je velice pozitivní. A to naše povídání začneme tím, že právě se pokusím jako vysvětlit jednu základní věc, a že film nikdy není dokument. A řekl bych, že názor, a to vím i od kolegů, kteří se odborně zabývají tou problematikou, tak hodně závisí na tom, jestli daný člověk jako se dokáže smířit s tím, že film není dokument a že teda to nemusí být úplně přesně a že dokonce, protože ten film je určen pro diváka a má na něho nějak působit, tak dokonce to ani nemůže být úplně přesně, protože má to být pro diváka, který nemusí těm odborným věcem úplně přesně rozumět. Takže, ale o tom budu povídat celou tu dobu, takže o tom se dovíte hodně. Řekneme si něco o historickém kontextu a řekněme bezprostředních příčinách té havárie. A zase i tam budeme srovnávat to, co říká seriál a to, co řekněme, víme ze skutečnosti, i když pochopitelně i tam jsou naše znalosti v jistých směrech omezené. A povíme si o některých takových, řekněme, významných jako bodech, které jsou v tom seriálu a můžeme je srovnávat s tou skutečností a je zajímavé srovnávat s tou skutečností. Takže jednak ty první hodiny a dny, teda v tom okamžiku, kdy k té havárii došlo a vlastně ten seriál začíná tak trošku už přímo, kdy dochází k té události. Povíme si o té historii třech potápěčů v uvozovkách, čili těch inženýrů, kteří se museli vypravit do toho podzemního labirintu a otevřít ty správné ventily a o kterých jako na internetu velice dlouho a je tam spousta záznamů, že už dávno umřeli a oni neumřeli a prostě je to taky taková jedna ze zajímavých historií, která je spojená. Podíváme se na to, jakým způsobem se na likvidace té havárie podílelo letectvo, což je taky velice zajímavá historie. O hornících z Tuly, tak ti jsou významnou součástí toho seriálu, takže zase to srovnání reality a toho, co je spíše urban legendou nebo nějakými takovými, řekněme, historkami, které v reálu asi nevypadaly úplně přesně tak, jak to je třeba i v seriálu ukázáno. Pak se podíváme na to, jak se budoval sarkofág, no a povíme si něco o biologických účincích a následcích toho radioaktivního záření a té radioaktivity. No a ta poslední část, jak bylo inzerováno, tak se bude věnovat tomu, jak to v Černobylu vypadá dnes. A ten seriál, to zase bych chtěl zdůraznit, tak ten přišel opravdu v pravou chvíli, ten si vybral velice jako dobrý časový okamžik právě z hlediska toho regionu, protože, jak si několikrát zase zdůrazníme, tak se v minulém roce podařilo dokončit hermetizaci toho nového sarkofágu, který byl nasunut vlastně na ten starý sarkofág a tím se zajistila bezpečnost celé té oblasti, čili nehrozí to, že by při nějakém porušení statiky, při pádu nějaké části toho starého sarkofágu se radioaktivita dostala zase do ovzduší a tím pádem jako je možné uvažovat o revitalizaci toho regionu a o to, aby ten region se začal nějakým způsobem využívat. Takže v tomhle tom se postupuje a my si řekneme, co bylo uděláno, co se předpokládá a co se dít bude. Takže, jak jsem říkal na začátek, jako, tak podle mého názoru je ten seriál HBO velice dobrý film. Ono ne, že by nebyly jako dobré i dokumenty, které se týkají Černobylu. Jsou. Ale ten seriál je jedno z takových nejlepších filmových zobrazení té havárie a podle mého, aspoň podle mého, je to velice dobře udělaný film.
Je tam velká snaha o věrnost a ta se projevuje hlavně tom, že oni se snažili o velkou věrnost v detailech. Já to budu dokumentovat na tom, jak velice intenzivně studovali filmové materiály jako dokumenty z té doby a z toho, jak to tam probíhalo. A my si nakonec jako se pokusím tady spustit i nakonec spustím dva krátké filmečky, které ukazují přesně to srovnání té reality, co byla natočená nebo točený a toho zobrazení seriálu, ve kterým je jasně vidět, že ti filmaři právě tyhle ty filmy natočené sledovali a podle toho se snažili všechny ty detaily utvořit. To vedlo k tomu, že řada těch účastníků těch událostí, když viděla ten film, tak říkala, no, ono to není přesně, ono to bylo jinak, to ani nejde přesně zobrazit. Ale prostě my jsme cítili ten duch, tu atmosféru toho, co se tam dělo, my jsme prostě najednou zase v tom žili. Jo, čili opravdu jako v tomhle tom směru se těm filmařům podařilo to udělat velice dobře. I z toho hlediska je proto zajímavé srovnat tu realitu a seriál. A jak už jsem zdůraznil, tak ten seriál se strefil do ideální doby, do dokončení toho nového sarkofágu a otevření té oblasti. Jak jsem říkal, tak jak ti filmaři, tak i řekněme my můžeme vycházet při sledování a studiu těchto událostí z těch filmových záběrů a z fotografií z té doby. Takže já na začátek tady mám dva těch různých fotografů a filmařů, bylo pochopitelně víc, ale mám tu dva, kteří jako pořídili, řekněme, tu největší sadu těch záběrů a filmů z té doby a řekněme, většina těch ikonických snímků, které kolují po internetu, tak jsou právě jako od těchto autorů. První z nich je jako Igor Kostin, který by se dal označit opravdu jako dvorní fotograf Černobylu. Protože on nejenže jako sledoval tu událost téměř od toho začátku, i když úplný začátek, to si za chvilku zdůrazníme, ten filmován ani fotce nebyl a tam z toho třeba fotky a dokumenty nemáme, ale potom on se snažil to sledovat dlouhodobě, nejen osudy těch lidí, kteří tam těch událostí se zúčastnili, ale i to, jak v tom Černobylu se ta situace vyvíjí. No a bylo mu naštěstí dáno, že mohl jako to sledovat dlouho, takže on zemřel poměrně nedávno, v roce 2015, a to i přesto, že tu dávku, kterou obdržel, tak byla srovnatelná s těmi dávkami těch jako prominentních likvidátorů, kteří byli vystaveni teda opravdu poměrně vysoké dávce. A řekněme, i to je takový ten dokument toho, jak se budu trošku snažit i zdůraznit později, že do jisté míry i ty následky té radioaktivity jsou dost pravděpodobnost. Pokud nemáte tu akutní nemoc ozáření, tak potom jako ta pravděpodobnost toho, že třeba zvýšení pravděpodobnosti nějakých nemocí, tak je hodně jako dáno jako i jinými faktory a řekněme tím pravděpodobnostním rozložením. Ale lze to dokumentovat i na druhém člověku, který bych řekl, jako nám poskytl ty materiály, ze kterých lze vycházet, a to byl teda Vladimír Nikitovič Ševčenko, který pořídil ten jeho poslední film, byl vlastně Černobyl, kronika několika dní, a my si z něho ukážeme, a zase to jsou ikonické filmové části, nafilmované části, které běhají po internetu, které ukazují tu situaci, která tam byla, a zároveň jako je třeba říct, že on točil v místech, kde opravdu tu dávku, kterou dostal, a bez jako těch, řekněme, ochranných prostředků, takže i to přispělo k tomu, že vlastně zemřel už v tom roce 1987, teda ve věku 57 let, ale jak jsem říkal, některé ty závěry si ukážem si i část toho filmu Černobyl, kronika několika dní. Já jsem už zdůrazňoval, že film není skutečnost. Film potřebuje příběh a musí se zaměřit na příběhy několika hrdinů, a jedním z takových, řekněme,
dominantních příběhů nebo jako z těch zajímavých příběhů, které tam jsou, tak je třeba i příběh toho Vasilie Ignatěnka, hasiče Vasilie Ignatěnka a jeho ženy Ludmily. A tady zase chci říct, že ti filmaři vycházeli do značné míry při popisu některých těch příběhů tady z knihy, kterou napsala Světlana Alexejevičová, Modlitba za Černobyl. A ona vlastně sesbírala výpovědi některých těch účastníků, na které ta černobylská událost dopadla. Jo, čili třeba ten příběh jako té Ludmily Ignatěnko, tak vlastně vychází z té její výpovědi, která je tam. Takže já možná nechám tady tu knížku kolovat, že si to můžete prohlédnout. A ještě bych nechal jednu knížku kolovat, což je Serhii Plochy Černobyl, historie jaderné katastrofy. To je taky teď velice nedávno napsaná kniha a já se několikrát o ní zmíním a několikrát o ní budu mluvit. On je psaný z takového historického hlediska, takže zase, když vy tam čtete o nějakých událostech, tak to neznamená, že i když tam má citaci, takže je to jako událost, která se stala. Ta citace je citací toho, že někde o tom někdo tak psal, někde tak to bylo na internetu třeba popsáno nebo podobně, ale zase je třeba udělat rozbor toho, co je realita, co není realita a podobně. Ale je to jeden z takových, řekněme, jedna z nejpěknějších sezbírání jako toho popisu té havárie. Jinak on sám je taky ukrajinského původu, i když jako pracuje teď v Americe, nebo tu knížku napsal vlastně na západě. Tak, jak jsem řekl, ten film vyjadřuje příběhy. Vyjadřuje poselství, pocity hrdinů a atmosféru klíčových událostí. Jo, čili dobrý film musí mít nějaké poselství a musí být pro diváka atraktivní. Teď to myslím v tom kontextu, že ho musí nějakým způsobem oslovit a něco mu říct, musí jej chytit za srdce, předat mu nějaké sdělení. Film nemusí mít dokumentální přesnost. Jo, musí být pochopitelný pro diváka, který není expert na danou oblast. Tady to třeba lze dokumentovat na tom, že oni tam ukazují, že ti hasiči se dotknou toho moderátoru, toho uhlíku, který je radioaktivní a v podstatě hned poté se jim ukazují jako popálená kůže a poničená kůže. To v reálu, pokud je to od té radiace, tak to nemůže být, protože to trvá nějakou dobu, než se projeví tyhle ty známky. Ale zase pro diváka jako to chce ukazovat, ano, oni tou radiací a teď to na ně působí a podobně. Takže v reálu oni neměli poškození té kůže a podobně, ale v reálu jim bylo špatně. Jim začalo být špatně, začali zvracet. Ze začátku si dokonce to tam popisuje Serhii Plochy, nebo přebírá to z některých zdrojů, a kteří přežili a ti právě, že ti jejich kolegové si mysleli, jestli třeba jako neměli předtím nějakou pitku a teď jim není blbě. Jo, a než teda jim došlo a než teda i ti lékaři zjistili, že teda je to ta radioaktivita. Čili tomu divákovi se něco musí sdělit tak, aby tomu rozuměl, takže to nemusí úplně přesně odpovídat té realitě. Zároveň ten film a ty dané příběhy ukazují subjektivní pocity těch lidí, čili když je tam popisovaná ta Ludmila Ignatěnko, tak to popisuje, jak ona to cítila. Jo, čili když ona tam třeba popisuje, že to její nenarozené dítě jako převzalo to všechno špatné z ní a zachránilo jí život a narodilo se teda mrtvé, tak to neznamená, že v reálu, jako já jsem četl dost jako takových, jako co kolegové, kteří jsou experti třeba na radiobiologii a na ty účinky, jako jaký to může mít na plod a podobně, tak říkali, no to není možné, aby ona v takové situaci a takhle to na ní takhle působilo. Ale ona to je, vyjadřuje ten její pocit, jak ona to vidí a to, co je třeba popsané, jak ona to popisuje v té knize, kterou jsem vám tady nechal kolovat. Ale v reálu nejspíš jako tam byl ještě takový prvek, že to mohlo být nějaký genetický, všechny tyhle věci. Zároveň jako ty dopady psychické, které na ní byly,
tak pochopitelně to jsou takový traumata, které určitě to těhotenství můžou velice silně ovlivnit. Takže zase, v každém případě ta samotná událost ji ovlivnila, a to, jak ona to popisuje, to vůbec neznamená, že to byl vliv radioaktivity, který nakonec vedl k tomu špatnému, co se stalo. Čili v tomhle případě nejde o nějaký objektivní nestranný rozbor. A další věc je, že je to popis historických událostí. A určitě víte, že když se stala nějaká událost a vy se poptáte pěti lidí, kteří u toho byli, jak to bylo, tak dostanete pět různých, velice různých výpovědí. A pochopitelně ty filmaři se musí nějaké té výpovědi jako chytit a něco tam dát a musí do jisté míry vzít i neúplně přesný popis těch událostí. A já třeba budu se zmiňovat o některých těch postavách, které tam byly, a řeknu i nějaké vzpomínky pamětníků na ně. A zase i ti pamětníci se liší v názorech na tu danou postavu a jak se choval a jestli byl takovej anebo onakej. Já to teď můžu dokumentovat. Nedávno zemřel maminčin bratranec, Vojta Jasný, možná někteří znáte, jako režisér Všichni dobří rodáci. A čili maminka pocházela z Kelče, já jsem tam jezdil za dědečkem, tak ten film ukazuje úplně přesně tak, jak to člověk tam viděl. Ale já na tom chci dokumentovat jednu věc. Jako Vojta Jasný chtěl ten film točit v Kelči. Jenomže když Kelečákům jako nechal přečíst ten scénář, tak Kelečáci hned, protože žili v té době ty lidi, kteří to prožili, nějak se popisovali, někdy neúplně pozitivně, no a prostě všichni, tohle to není tak, jak to bylo, a ty to není přesný, a ty to popisuješ takhle a podobně. Nakonec to dopadlo tak, že film se netočil v Kelči, točil se jinde. Teď, když už to je následující druhá nebo třetí generace, ti lidé, kteří to prožili, už tady nejsou, tak Kelečáci mají velice pozitivní poměr jako k tomu filmu. Jo? Čili i to ukazuje, prostě ten subjektivní pohled v tom filmu vždycky bude. A ani ti historici to ne úplně vždycky dokáží rozebrat, vždycky i v těch historických análech ty se projeví ty subjektivní pohledy. Takže, jak jsem říkal, jedna z takových dominantních postav, které tam jsou, tak je ta Ludmila Ignatěnko, tady je ta paní při nedávných výročích, které byly výročí těch událostí u toho památníku, který je těm obětem těch černobylských hasičů. Je třeba říct, že naštěstí přece jenom ten úsud nakonec k ní nebyl tak úplně krutý, protože ona si našla partnera a má s ním syna, takže aspoň tohle z toho, jako, i když i pořád jako, to v ní žije a řekněme do značné míry žije ten, těmi událostmi, které v tom Černobylu na ní dopadly. Já jsem říkal, že napřed začneme tak trošku takovým úvodem a řekneme si něco jako kolem toho, kolem těch řekněme technických a i těch dalších příčin, které vedly k tomu, že k té havárii došlo. Je třeba zdůraznit, že ty reaktory RBMK tak vycházejí z malého reaktoru, který byl původně udělán pro vojenské účely, a to takovým způsobem, aby mohl jako produkovat plutonium pro jaderné zbraně. Čili to znamená, že se museli vyměňovat palivové články v průběhu té práce, protože my musíme zajistit, aby to bylo dominantně plutonium 239 a nevznikaly ty těžší plutony. Na základě téhle té konstrukce, protože se osvědčila z toho reaktoru, tak se v době, kdy měl tehdejší Sovětský svaz velké problémy s nedostatkem elektřiny, s nedostatkem energie, tak se řeklo, že by bylo dobré jako postavit hodně a rychle těch jaderných elektrárnech a jaderných reaktorů. A tenhle ten model byl relativně jednoduchý, byl relativně laciný a dal se poměrně rychle stavět. To byl ten důvod, proč, řekněme, se k tomu přistoupilo a proč, řekněme, byl i tak trošku preferovaný před těmi reaktory VVR
té době 440, napřed 320, 440, 1200, čili těmi tlakovodními reaktory, které například máme i v tom Temelí. S tím jeho původem trošku souvisí i to, že ty okolnosti, které se tam děly, a řekněme i ty jeho vlastnosti, do jisté míry byly utajované. Ne úplně, to není tak, že by ti experti nevěděli o těch problémech, které nakonec vedly třeba i k té černobylské havárii. Ale a zároveň jako vedly k tomu, že ty manuály pro ty operátory byly udělány tak, jak s takovými příkazy, které nakonec jako ti operátoři v tom Černobylu překročili a díky tomu ty havárii došlo. Ale prostě ty informace se nešířily tak, jak by se měly a řekněme, ty různé problémy, které se objevily, nebyly reflektovány následnými opatřeními a tím, aby se zabránilo podobným situacím v tom pozdějším období. Čili už v roce 1975 na Leningradské jaderné elektrárně u prvního bloku došlo k těm velice podobným problémům, které nakonec vedly k té havárii v Černobylu. A ukázalo se, že prostě, nebo to se trochu vědělo, ale prostě tam se projevilo to, že ten reaktor je značně nestabilní, nebo byl značně nestabilní při těch nízkých výkonech. A v tomhle tom případě došlo k rozstavení jednoho palivového souboru a poškozeno celkové bylo 30. Je jistá podobnost s tím Černobylem, zase šlo o noční směnu, čili ta, která vlastně dělala něco, na co, co v té době ani neměla dělat, že se něco posunul. Práce byla na polovičním výkonu, vypadla jedna turbína a výkon spadl k nule, čili zase do toho nízkého výkonu, chybou operátora, a byla snaha jej hned zvýšit. Jako v době, kdy vlastně tam bylo něco, čemu se říká jodová jáma nebo xenonová otrava, která je, řekněme, by měla, na základě toho by mělo se počkat, než se začne s tím reaktorem najíždět. Rozdíl oproti Černobylu bylo, že nebyla nestabilní termohydraulika, čili tam se nedělaly ty operace s touhletou částí a nebyly vytaženy všechny řídící tyče. Jo, čili to byl jeden z hlavních takových těch průšvihů, co byl u toho Černobylu, jak si za chvilku zdůrazním. Jo, čili došlo jako k nárůstu výkonu jen omezeně v některých částech a podařilo se to těm operátorům uhrát tak, že teda bylo nějaké poškození, ale nebylo to tak dramatické. Tady jenom taková zajímavost, že ten blok Leningrad 1 RBMK tak pracoval až do 21. prosince 2018. Tohle co je záběr při jeho konečném uzavření a vlastně tenhle ten blok nahradil blok VVR 1200, což je ten reaktor třetí generace, který řekněme se nabízí jako Rusko nabízí i jako nebo bude soutěžit případně pro Temelín, čili tam postupně dochází k náhradě těchhle z těch bloků RBMK těmi bloky VVR 1200. Jednak v tom Leningradském, kde je teda jsou čtyři bloky RBMK a momentálně se tam dokončuje druhý blok VVR 1200. Potom je Kurská, kde jsou taky čtyři bloky RBMK a jsou tam ve výstavbě dva bloky VVR 1200. Jo? Čili tyhle si postupně ty bloky RBMK se budou nahrazovat. Podobné problémy se objevily u největšího bloku RBMK, který byl teda na výkon 1500 MW elektrický, kde v prosinci v roce 1983 při spouštění prvního bloku bylo zase pozorováno zvýšení výkonu při zasouvání kontrolních tyčí a vlastně to bylo takové to upozornění na ten problém, který potom byl i jedním z faktorů, který vedl k té černobylské havárii. Zase ta informace o tom byla šířená, ale ty opatření, které byly nám už vlastně v tom roce 75 nebo poté po těch problémech v té leningradské elektrárně byly navrženy, tak byly nakonec realizovány až po té havárii v Černobylu.
Jak to vypadalo teda v tom Velínu v reálu? Tady je taková situace velí černobylského reaktoru, tohle je ale reaktor třetí, který zůstal v provozu a v té době jako už po havárii, čili, ale je to přesně tak, jak to vypadalo určitě v tom bloku 4 při té dané události. No a tady máme jako fotky a to řekněme hlavní hrdiny té události nebo toho příběhu i v tom seriálu HBO, čili Alexander Akimov a Leonid Toptunov, to jsou tihle dva pánové, kteří byli vlastně v té době na směně a ten třetí je ten, řekněme, záporný hrdina toho seriálu a na to je Vjatlov, který vlastně do značné míry jako přikázal nebo řídil celou tu operaci a celý ten test. Jaký bylo teda, které byly těch šest hlavních nebo ty hlavní chyby těch operátorů? My jsme si řekli, trošku naznačili, že tam byly jisté konstrukční problémy, ke kterým se trošičku vrátíme, ale o kterých jako bych si dovolil říct, že když se tam popisuje potom ten soud a když tam vysvětluje Legasov jako to, jak k tomu došlo, tak to je jeden z nejpěknějších takových jako řekněme popisů pro laiky toho, jak to tam bylo. On tam má jistá zjednodušení, není to taky úplně přesné a podobně, ale je to jeden z nejpěknějších jako popisů pro laiky a vřele doporučuji, já to třeba doporučuji, ať si to studenti jako na to podívají a řekněme tohle to takový první pohled na tu věc a můžou potom podrobněji zjistit, jak to přesně bylo. Takže první věc je, o tom už jsem mluvil, že tenhle ten reaktor byl značně nestabilní, když se provozoval na nízkém výkonu a od jisté doby oni ho provozovali ve stavu, kdy byl otráven. Takže možná pro ty, kteří tuhle tu věc neslyšeli nebo neví, tam je problém ten, že se produkuje jod a produkuje se zároveň xenon. Zároveň ten jod se rozpadá na ten xenon. Ten xenon jako velice intenzivně pohlcuje neutrony. Když reaktor pracuje, tak protože je tam intenzivní neutronové pole, tak je ten xenon úplně vyžraný. Protože prostě zachycuje neutrony a téměř tam není. Ten jod se tam kumuluje a v okamžiku, kdy ten reaktor se odstaví, tak ten jod se rozpadá na ten xenon. Takže se tam začne hromadit ten xenon, který požírá ty neutrony. Takže když vy chcete odstartovat ten reaktor, tak najednou zjišťujete, že vám to pořád nejde, protože prostě ty neutrony, které potřebujete na to nastartování jako toho reaktoru, tak neustále tím xenonem jsou vyžírány. Takže vy a to byla situace, proto oni vytahovali ty kontrolní tyče, aby jako zvyšovali ty toky neutronu. A v jistém okamžiku, kdy ten xenon je zlikvidován těmi neutrony, tak najednou se situace totálně změní. Najednou těch neutronů tam máte hrozně moc a máte velký problém. Takže v tomhle případě, jako, čili tím, že vytahali ty kontrolní tyče, tak nemohli nějak rychle reagovat a nějakým způsobem měnit tu situaci v té aktivní zóně, čili nebyla tam, jak se říká, dostupná zásoba reaktivity, aby mohli nějakým způsobem kontrolovat tu situaci. Další, že tam připojili všechny cirkulační čerpadla a zároveň pracovali mimo ty požadované parametry. Potom oni odstavili dvě blokace, které nebo zablokovaly dvě možnosti automatického odstavení toho reaktoru, jednak vlivem vypnutí obou turbogenerátorů, což v tomhle případě to bez toho by se ten test nedal udělat, protože on testoval vlastně, co se stane, když se odstaví. Na druhé straně, ale potom jako zablokování toho automatického odstavení vlivem nízké hladiny a tlaku páry v separátorech, tak to taky to bylo podstatné, že prostě místo toho, aby to automaticky se vypadlo v okamžiku, kdy byl nějaký problém, tak prostě ten reaktor pracoval dál nebo pracovali s ním dál.
No a potom to vypnutí havarijního dochlazování té aktivní zóny. Čili na jedné straně tam byly určité konstrukční nedostatky u toho reaktoru, na druhé straně tam byla celá řada chyb těch operátorů. Jedině souběh těchto věcí jako vedl v té havárii. Kdyby něco z toho nenastalo, tak by k té havárii nedošlo. To je to, co dost často říká Dana Drábová, že prostě oni dělali s tím reaktorem všecko možné, aby ho překonali a přivedli ho k té havárii. Trošičku je to nadsázka, ale není to tak daleko od reality. Čili vedlo to teda nakonec k té havárii, k těm výbuchům a k destrukci toho reaktoru. Ty výbuchy byly dva a neví se úplně přesně, jestli to byly čistě parní výbuchy, čili přehřátá pára a ty věci, nebo se tam projevil i vodík vznikající při interakci toho vody a páry jako s povlakem těch palivových souborů, případně ještě nějaký vliv, ale z největší pravděpodobnosti to byly parní výbuchy. Kolik přesně a v jakých místech je té hmoty z té rozstavené aktivní zóny, tak se dodnes úplně přesně neví. I když některá ta místa a některé ty oblasti byly prozkoumány a sledují se, tady je třeba jeden z těch snímků toho takzvaného kória, čili to, té taveniny, která vznikla jako při tom rozstavení té zóny, a to je třeba ta sloní tlapa proslulá jako ty ikonické záběry, které se lze najít na internetu. Tady je teda obrázek, jak to vypadalo, že vlastně tady se ukazuje to biologické stínění, které v podstatě tisíce tun, ale tohle to ten parní výbuch úplně nadhodil a pak to dopadlo zpátky jako takhle jako ze šikma, jo? Čili to jenom ukazuje, jak obrovská jako destrukce a obrovský výbuch to byl. No, takže jenom to nastalo a teď už se dostáváme do toho příběhu toho samotného seriálu, jako do toho prvního dílu, kde je ten jeden z hlavních příběhů, který je příběh teda toho Vasilie Iněkněnka, příběh teda černobylského hasiče. Tam u nich těch fotek záběru je málo, tam moc o nich nevíme, většinou pokud najdete nějaké fotky, tak to jsou fotky buď z té nemocnice některý, anebo fotky předtím, když se fotili na průkazku nebo na nějaký řekněme, události, kterou zažili, takže tady je jedna z takových fotografií a tady je teda zobrazení toho hasiče v seriálu HBO. Dneska by to bylo při nějaké havárii jiný nebo katastrofě, protože každý hasič má s sebou kameru a všecko se točí. Takže tohle to je taky záběr jako z toho seriálu. Je třeba říct, že mezi těmi hasiči byli většinou mladí muži z okolních vesnic, a ti hasiči opravdu nepředpokládali, že tam bude nějaká radioaktivita, protože oni prostě šli hasit normální požár střechy. Tam měli velký problémy s tím, že jako ten povlak na té střeše byl teda docela, jako to byla nějaká ta asfaltovitý, jako hořelo to, jako bylo to docela jako náročný. Takže oni tohle to likvidovali, tam to ani nemohli ze začátku vodou, protože jak to byla ta živice, nebo co tam bylo všechno, takže prostě ne, jako bylo to hodně náročné a počátku absolutně netušili, že se střetávají s radioaktivitou. Jak jsem říkal, jim začínalo být špatně, jako začínali odpadat, tak ze začátku si mysleli, že dokonce, jestli to není nějaký, jo, jako něco z alkoholového dýchánku předtím, až teda postupně se teda zjišťovalo, že to musí být teda z radioaktivity. Ten požár střechy se jim nakonec podařilo uhasit, ale řekněme za tu velice jako velkou cenu těch obětí řady z nich, čili mezi nimi bylo kromě těch operátorů, kteří byli teda na té elektrárně, tak bylo nejvíc obětí právě mezi těmi hasiči. No a to, že to byly jako z těch okolních domů, tak třeba právě ten Sergej Plochy tam na základě má odkazy na výpověď. Lidi pamětníků, kteří právě jako vzpomínají, když potom je odváželi jako do té nemocnice jako v Moskvě, tak se zastavili pro vodu v nějaké vesnici, no a
a tam najednou jako zjistili, že tam je jejich syn a jako manžel, a tak, takže jako z toho, jako, že to bylo docela, docela jako někdy nebo hodně drsné. Tady jenom je taková ukázka, že opravdu se snažili ti filmaři, aby to bylo co nejpodobnější. Jednak oni tam, jak jsem říkal, neměli ani záběry, neměli ani filmečky, ale vycházeli z toho, jaké bylo vybavení a jaké byly informace nebo jaké záběry z jiných jako těch zásahů jako hasičů v tehdejší době. Snažili se, aby i jako ty bloky grafitové, které sloužily k tomu, k té moderaci, aby vypadaly taky co nejpodobněji. To je reálný blok, který je jako z té elektrárny, nebo v těchhle z těch elektrárnách RBMK, reaktorech RBMK, tady je, jak to bylo zobrazeno ve filmu. Tady je teda památník těch hasičů, to je taková, řekněme, taky ikonický fotky, který jako každý, kdo tam přijede, tak si vyfotí. Tohle to je teda z roku 2016, kdy tam bylo výročí, teda 30. výročí toho Černobylu, takže když jsem tam byl, tak jsem taky takový jako snímek pořídil. Já už jsem tady zdůrazňoval, že na to přijetí toho filmu velice silně závisí na tom, jestli člověk jako to vezme jako film. Jestli v tom nehledá dokument, takže i co mám kolegy, kteří jsou experti, tak velice závisí na tom, jestli řeknou, ano, to je film a já proto nebudu trvat na tom, aby to bylo úplně přesně, jak vím, jak by to mělo být. Takže můj názor je úplně velice podobný tomu, co třeba je názor Dany Drábové, že prostě je to jeden z nejlepších filmů, protože ona taky bere, ano, je to film. A řekněme, největší kritiku tohohle z toho, to je docela zajímavý, tak jsem četl od tady téhle z té paní Hany Korolevské, která je kurátorkou toho muzea v Černobylu, nebo pracovníci toho muzea v Černobylu. A ona pro ty filmaře pracovala, ona jim jako je seznamovala, sháněla jim ty dobové dokumenty a dobové materiály, ukazovala jim, jak co vypadalo a všecko popisovala. A tahle ta paní byla strašně, teď to řeknu tak nekorektně, naštvaná, že těm filmařům prostě ona přece řekla, že ten a ten udělal to a to. A oni to tam nedali, oni to přisoudili někomu jinému, protože oni tam nechtěli mít moc postav, nemohli mít moc postav, tak tomu generálovi Pikalovovi přisoudili, že on to tam byl, kdo první změřil teda tu vysokou radioaktivitu. A on to nebyl, on v té době tam ani nebyl, to byl nějaký ukrajinský a tomu to vzali a tomu to dali. Teď další věc, ona jim říkala, že ta helikoptéra spadla tehdy a tehdy a že tam sedělo to a to a oni to udělali jinak. No tak prostě, jo, čili prostě ona, a já ji chápu, já jako to plně chápu, ale je tyhle ty nepřesnosti, jak říkám, já za chvilku se budu snažit dokumentovat, byly dělány proto, aby ten film byl dobrým filmem. Jo? Čili jsou tam tyhle, o tom prvním průzkumu jsem se teď zmiňoval, čili i třeba to vybavení těch ukrajinských složek, které tam přišly a jako první zasahovali ty chemické jednotky, nebo, tak bylo jako lepší, než to se tam ukazovalo a jako bylo to, probíhalo to trochu jinak. Prostě oni to udělali filmově, jo? Protože nemůžou tam mít stovky hrdinů, musí tam mít jedno hrdinu, se kterým se ten divák jako s nějakým způsobem stotoží. Takže i třeba taková ta postava toho starého skalního stranického funkcionáře Žarkova, který tam jako se zasazuje o to, aby se nic ne, aby se neevakuovalo, aby se nic neřeklo a podobně, a že teda zvítězí ten Sovětský svaz a tohle, tak ta je taky smyšlená. Ale do značné míry reprezentuje esenci postoje řady těch funkcionářů, kteří tam byli. Tu strukturu, kterou jako docela dobře popisuje ten plochy. Takže tady třeba jako máme tu postavu toho generála Pikalova, který byl jedním z důležitých jako organizátorů toho, řekněme, boje jsou havárie a likvidace té havárie. Tady je, jak je v reálu, tady je v tom filmu.
A hodně zajímavý, jako je třeba povídání, protože ten generál Tarakov, který vlastně velel těm likvidátorům, kteří pracovali na té střeše, tak ten žije a filmaři se teda s ním mohli setkat, takže tady je teda jako v tom filmu, tady je ten v té současné době. A to je docela zajímavé, protože ten režisér, když se s ním setkal, tak vlastně říkal, že teda to bylo docela náročné jako s ním to setkání zorganizovat nebo domluvit, že jako nebyl nějak úplně přístupný, a že potom ho fascinovalo, že když vyprávěl, tak on si pamatoval snad každého toho vojáka, s kterým tam byl, což trošku je to nadsázka, pochopitelně, ale asi jako opravdu, jakože dost ho popisuje, že to opravdu musel být generál, jako, tak jak si ho představují, jako opravdu dobrého generála jako v té době. Takže i tohle to je třeba zajímavý, a pokud na internetu jsou teda tyhle z jeho výpovědi a podobně, takže to je docela dobré se na to kouknout. Takže tady je v reálu a tady je ve filmu. Dalšími takovými hlavními hrdiny celého toho seriálu jsou potom Legasov a Ščerbina. Ten Boris Ščerbina byl náměstek předsedy rady ministrů pro energetiku a byl pověřen řízením prací na likvidaci té havárie. A po odborné stránce mu pomáhal teda ten Valery Legasov. O tom Ščerbinovi je třeba říct, že to asi byl opravdu jako chlap na správném místě, nebo správně vybraný, protože on dva roky, nebo necelé dva roky poté vlastně organizoval i záchranné práce a likvidaci následků zemětřesení v Arménii, toho obrovského zemětřesení, které bylo, tam bylo několik desítek tisíc obětí. A třeba i jsou výpovědi českých účastníků, kteří naši záchranáři tam taky jezdili, kteří se s ním osobně setkali, a oni právě říkají, že opravdu to byl člověk, který věděl, co má dělat, a jako dovedl jako tyhle ty věci organizovat a radit. Čili tohle to asi do značné míry i jeho zásluhou je, že se nakonec podařilo nějakým způsobem ty následky omezit nebo likvidovat. Ten Valery Legasov je v reálu daleko komplikovanější postava, protože v tom filmu jsou zobrazeni takový oba v takovém velice pozitivním duchu a řekněme, je tam i jakoby jisté přátelství mezi nimi vznikající a podobně, což v reálu pravděpodobně nebylo. Jo, to je do jisté míry filmová nadsázka. Tam ještě bych se vrátil k jedné věci, ten Ščerbina je tam aspoň ze začátku zobrazený, jako když tam vlastně vyhrožuje, že ho vyhodí z toho letadla, nebo to, že by ho zastřelil, nebo takhle. Tak je zajímavé, že když se mluví o něm, jako jeho současníky, kteří se s ním setkali, tak někteří jako říkají, že to je jako hodně velká nadsázka, že on byl spíše takový jako, byl sice razantní, ale nic takovéhle výhrušky jako to, že ne. Navíc jako osobně si myslím, že třeba občas je v tom filmu takový ten zobrazení, jak Západ viděl, jak to na tom východě chodí. Takže někdy jsou tam věci, které bych čekal, že byly v 50. letech, ale v těch 80. už to nebylo. Jo? Takže řekněme, i tohle je tahle ta věc, ale tam i třeba ti současníci se dost liší. Jo? Někteří říkají, že on prostě byl jako spíše hodný jako jiní, a to nemyslím tak, jako to myslím spíš z toho stylu, že nebyl tak zas úplně razantní, a naopak jako jiní tvrdí, že byl to, já říkám, jak říkám, ten subjektivní pohled je velice rozdílný. Ta Uljana Chomjuková, která je jakoby tou třetí hrdinkou, tak ta je teda úplně smyšlená postava, která reprezentuje do jisté míry jaderné věce, které objasňují ty příčiny havárie. Do jisté míry je to taky, aby to bylo trošku genderově vyvážený. I když je třeba říct, že jako v Sovětském svazu jako tam ten podíl jako pracovnic, vědeckých pracovnic byl daleko vyšší třeba než na Západě, čili to není jako úplně něco, jako co by bylo jako reálné. Nebo takže tady je teda, jak
oba tito hlavní hrdinové jako se dívají na tu havári. A tady je třeba říct, že ten kouř, jako který tady je, tak je hodně přehnaný. On byl spíše tak do bíla a nebyl tak vidět, jo, co v těch originálních záběrech. Tohle se je spíše, aby prostě bylo vidět, že to je velká havárie, což teda byla obrovská, ale jako ten kouř nebyl tak velký. Další takový, řekněme, nepřesnost toho zobrazení je ta, která se týká evakuace. Ta teda nastala 27. dubna ve 14 ve 2 hodiny a začala zhruba 36 hodin po havárii a na rozdíl od seriálu, tak ona začala dříve, než byla ta radiace zaznamenaná ve Švédsku. Čili tam to bylo jako opačně udělané, tam to bylo skoro jako, že byla udělaná až poté, co vlastně se to prozradilo. A tam je třeba tam je hrozně zajímavá věc, kterou popisuje právě ten Plokchy, a zase on to má z historických pramenů, že ten premiér ukrajinské vlády Oleksandr Ljaško, tak to byl jeden z těch, který už od začátku hned říkal, že by se mělo evakuovat. Tam ovšem byla ta hierarchie, že ti ukrajinští jako vládní a komunističtí představitelé, straničtí představitelé, tak byli hodně podřízení a čekali na to rozhodnutí z Moskvy. A on na svou vlastní zodpovědnost, nebo v podstatě na černo, tak zorganizoval, že přikázal, aby se přichystali řidiči a přichystali autobusy, jako soustředili, a v okamžiku, kdy ta Moskva jako řekla ano, tak evakuujte, tak on byl připravený a okamžitě teda se do toho pustil. Čili to posunulo tu evakuaci v čase teda docela dopředu a zároveň, a to je ale v tom filmu taky docela dobře ukázaný, že ta evakuace byla na druhé straně provedena, když už byla provedena, tak byla provedena velice organizovaně a velice na ty poměry a ty, jaké při takovéhle události nastaly, tak byla jako velice dobře provedena. To je, tohle to je teda reální obrázek jako z reálného, tak jak to probíhalo, to není ze seriálu. Ale v tom seriálu je to zobrazeno velice podobně. Ta Pripyat teda byla evakuována úplně, bylo tam 45 000 obyvatel a je třeba říct, ale že to bylo město postavené čistě pro tu elektrárnu. To je ještě jedna důležitá věc, která bude trošku se víc k tomu vrátím, když budu povídat o tom současném stavu černobylské oblasti, že tenhle ten region byl velice ekonomicky zaostalý a byl čistě jako velice málo osídlený, čili těch lidí tam bylo málo, takže většina těch evakuovaných nebo velká část byly právě ti pracovníci té elektrárny, kteří se tam nastěhovali kvůli tomu, že se tam otevřela ta elektrárna. Tohle to je teda, jak to vypadá v tom roce 2016. V té době, protože bylo to výročí, tak tam bylo strašně moc lidí, takže to byl hrozný problém ty fotky udělat, tak aby tam nebyly lidičky. Jo. Takže to jako, je to nakašírovaný, že jsem teda opravdu hodně dlouho někdy stál, protože tam se hodně střídali. Teď se podíváme na některé ty další příběhy. No a jeden z těch příběhů je teda spojený s těmi třemi inženýry, kteří se byli vysláni do té sebevražedné akce a kde v tom filmu je to udělané takový docela zajímavým způsobem, že vlastně je to tam podaný jako sebevražedná akce, že teda určitě se nevrátí a podobně. A na konci v titulcích je napsáno, že teda všichni tři přežili a že to. Což trošičku je jakoby chce to zobrazit tu situaci, která byla, protože na internetu a předtím v různých médiích a v různých organizacích, které jako řekněme se spíš jako staví negativně vůči jaderné energetice, tak bylo popisováno, jak teda zemřeli a že to jsou ty oběti toho Černobylu. A dokonce to je tak hodně, že já jsem měl přednášku asi právě v tom výročí asi těch 30 let, někdy v tom roce 2016-17, můžete podívat na internetu pro pátečníky, pro Sisyfa. A tam, protože jsem si říkal, tak mě všichni považují za takového, který řekněme snižuje, nebo že nepopisuje, nebo se snaží, jak je to popisovat, realisticky, ne, tak jsem si říkal, no tak jako tohleto jsem myslel, že teda jako asi
bude asi pravda. No a tím pádem jsem tam popisoval, že teda tyhle ty tři zemřeli. Jo. Takže ono, je to, i to ukazuje jednu věc, takže mě taky ne úplně berte za slovo, protože tam je řada věcí, které je popisována velice různě a o některých jako je těžko rozhodnout, jako co je úplně přesný a pravdivý popis, jako po každé historické události. No, takže v tomhle případě šlo o to, oni se potřebovali dobírat do podzemí, protože tam se naakumulovalo velké množství vody. A byla teď otázka, protože to bylo pod tím reaktorem, kdyby se to korium dostalo až teda k tomu bazénu s tou vodou, tak by došlo k dalšímu parnímu výbuchu, který by mohl jako přivést dalšímu úniku radioaktivity. Tam to je popisované zase, že by to bylo něco, co by srovnalo celou Evropu nebo znečistilo. To nebyla realita. Druhá věc je ale, že celá řada lidí v té době to takhle cítila, tohle to nebezpečí. Čili zase ten film zobrazuje něco, jak ty lidi to subjektivně cítili. To není reálný, není reálný úplně popis. Dneska jako ty různé testy, co se dělají, jak by se chovalo to kórium, kdyby se tam dostalo, tak ukazují, že by tam nějaký velký výbuch jako parní jako nenastal s největší pravděpodobností. Jo? Ale zase, jo, jako, jo, to nic nesnižuje, nebo prostě bylo to potřeba v té době prostě udělat. A proto ty tři inženýry tam poslali, brodili se v temnotách radioaktivní vodou, ale tu měli tak zhruba po kolena. Oni jsou některé ty filmy, zobrazení ty černobylské havárie, kde oni dokonce podplavávají a je to tam daleko ještě dramatičtěji zobrazení, ale v reálu je jakož po kolena. Tam mají nějaké ty baterky, které jsou na, ty, na ten pohyb, takže oni jako docela tam furt štěrkají s tímhle s tím, aby to nabili. Co o tom povídají nebo povídali, tak spíše jako opravdu šli v té tmě, že ani, ani tam moc toho světla neměli. Tady jsou teda jejich fotka jako předtím, jako při nějaké směně. Je třeba říct, že ten Alexej Anenko byl v té době na směně a ostatní dva byli povoláni. Takže takový ty popisy, že to, jak je tam zobrazeno, že hledají ty dobrovolníky a potom nebo dokonce jako ten Plochy popisuje, že je nějakým způsobem, že jim slíbili i nějaký peníze nebo něco takového, tak to spíš asi není úplně dál. Že oni prostě byli na směně a bylo jim řečeno, ano, vy to nejvíc znáte, tak tam prostě jdete. No, tady je teda, protože z toho pochopitelně nejsou žádné záběry, i když třeba na internetu můžete najít jako popis o nich a nějakou fotku, jako, ale to jsou normálně ti likvidátoři, kteří později tam pracovali a podobně. Čili nenašel jsem a nemyslím si, že existuje jejich fotka s tím, jak se tam chystají, takže to je fotka z toho seriálu. Tady taky, jakým způsobem oni tam pracovali. A tady tohleto je, zase tohleto ukazuje trošku ten pozitivní vliv toho seriálu. Protože na základě tohohle z toho, tak třeba jako ta, ti ukrajinští představitelé začali daleko pozitivněji anebo se snažili aspoň využít i třeba téhle z té popularity a tě, ty lidi ocenit anebo jim pomoct jako v té situaci, ve které jako na tom stáří jsou. Takže tady to je, jednak ocenili toho Valérie Bezpalova, ten Alexej Anenko, ten je tam v té době, on vlastně před několika lety ho srazilo auto na přechodu, takže to je proto on tam je s tou holí. A jediný, kdo už nežije, tak je ten Boris Baranov, který zemřel v roce 2005 na infarkt a jeho syn to přebíral teda to ocenění. Oni dostali dokonce dva ocenění, jedno k výročí toho Černobylu a druhé ještě jako když se teď předával ten sarkofág, takže aspoň těmhle s těm lidem jako v situaci jako to pomohlo a řekněme, já za chvilku se zmíním i o některých takových dalších pozitivních vlivech jako toho seriálu. Při té prvotní likvidaci a v tom seriálu to hraje taky velkou roli, tak byla letecká technika. Je moc pěkný článek, doporučuji, který je teda dvoudílný, v časopise ATN, což je časopis, který se zabývá vojenskou technikou a týká se právě letecké techniky v Černobylu. První průzkumný let byl hned toho 26. 4. po 9. startoval.
ten hlavní pilot, jako byl Sergej Ivanovič Volodin, a tam on, když to popisuje, tak to jsou opravdu, to jsou takové ty typické story. Potřebovali dozimetry. Našli je, měli je, ale byly bez baterek. Potřebovali baterky, ty byly zamčený. Kdo měl klíč, tak ten byl někde jako mimo ty kasárny. Nakonec teda sehnali baterky, dozimetry, takže jako použijí ten chemický ochranný oděv. Zjistili, že v tom se nedá pilotovat, protože to je pro pozemní armádu, pro pozemní vojáky. Takže letěli bez. Byla vytvořena asi skupina okolo 300 letců a tam byla potřeba velká intenzita těch letů, to tam je ukázáno, oni tam házeli dolomit písek, bor, olovo, jednak kvůli stínění za likvidaci toho požáru, zároveň jako ten bor k tomu, aby případně pohlcoval neutrony, aby se tam nemohla rozběhnout nějaká řízená štěpná reakce. A v tomhle případě jako tohle zasypávání probíhalo až do 9. května. Jo? A pak jako to přerušili, protože vlastně oni se strefovali do té díry, ale spousta toho skončila na těch střešních částech jako okolo a vlastně se báli, že ta hmotnost by způsobila jako kolaps, jako ty střechy. Takže dalším takovým hlavním úlohou byla fixace těch radioaktivních látek jako pomocí rozptylu speciálních chemikálií, které jako zabraňují tomu, aby se to zvedal prach a znovu ta radioaktivita jako se dostávala do míst, které oni už třeba dekontaminovali a kde by měli pracovat nějací ti likvidátoři. V tomhle případě právě třeba to, co je ukázáno v tom seriálu, tak je s tím vrtulníkem, ta havárie toho vrtulníku, tak je vlastně posunutá, že oni to dávají do té doby, kdy prováděli zasypávání toho reaktoru, do té prvotní doby, a ono to bylo vlastně až v tom období, kdy tam pracovali jako na té fixaci té radioaktivity, protože v té době už tam měli jeřáby, které měli stavět ten sarkofág a on vlastně ten vrtulník jako proti slunci neviděl to lano z toho jeřábu a tím pádem jako do něho narazil a vlastně všichni čtyři piloti tam, nebo čtyři piloti v tom vrtulníku zahynuli. Ze začátku měli velmi provizorní to stínění kabiny, pak měli i modernější vrtulníky a měli tam do jisté míry úpravy, které jim pomáhly, ale to zase v tom seriálu je ukázáno docela dobře, oni ze začátku tím, aby se strefili, tak se vyklánili z toho a to opravdu teda ti piloti byli jednou z těch skupin, která dostala ty největší dávky. Takže tady je pár obrázků právě většinou buď toho Igora Kostina nebo podobných. Takže to je tady, jak to vypadalo. Tady teda tohle to už je jako při té rozprašování těch látek a tohle to je přelet nad tou havarovanou elektrárnou. Tady je, to je z toho známého filmu, jako z té havárie. Tady zase jako fotky a měření jako dozimetrický. Tohle to je z toho potom, protože ty helikoptery by se ekonomicky nevyplatilo dekontaminovat a nějak využít, takže vlastně tam byl takovéhle úložiště, že vlastně měli tam všechny tyhle ty úložiště. Takže to jsou fotky jako potom z toho úložiště. No. Dalším takovým příběhem, jako který tam je, a další skupinou, která se podílela na pracech, které měly zabránit nebo likvidovat ty následky té havárie a zabránit dalším škodám, tak byli horníci. Tam se berou jako horníci z Tuly. Oni to nebyli jenom z Tuly, ale byli z Donbasu, čili bylo jich tam víc. Dohromady jich bylo okolo 400. A prostě ty práce byly dělány s tím, že oni měli snahu zamrazit ten prostor pod aktivní zónou a zabránit tomu zase, aby jako to kórium jako se propalovalo dál a aby se dostalo do spodních vod. Čili jedním z tím, jak to chtěli udělat, bylo právě to zamrazení. Oni částečně jako to zmrazování dělali, jako už to udělali. Ale je třeba říct, že vlastně ten hlavní tunel, co udělali ti
horníci, tak nakonec se ukázal být zbytečný. Nakonec to tam ani neinstalovali, ukázalo se, že prostě to kórium se dolů nepropálilo. Tohle je reálný obrázek jako z těch reálných událostí, že to jsou ti reální horníci, které tam byly. Tady je tak, jak to bylo zobrazeno v tom filmu. Tam je taková ta, v tom filmu je taková ta historie, že teda oni tím, že je tam obrovský, to je pravda, bylo tam obrovský horko, až 50 stupňů, čili oni pracovali teda v takových opravdu co nejjednodušších jako šatech, čili a nenosili většinou ty filtry, protože to vůbec jako by neudejchali. Zároveň nesměli používat žádný větráky, který by zase přispívali k tomu, že by se ta radioaktivita mohla šířit. Takže to, že měli co nejméně a nejlehčí oblečení a že často nepoužívali roušky, respirátory, to je pravda. A možná i někdy zhodili i to triko, a jako, ale jako, že by pracovali jako jejich dědové jako úplně nazí, tak to je nejspíš jako urban legenda, kterou některý z nich třeba řekli, nebo prostě někde se to objeví, ale jako v reálu to asi nebyla skutečnost. Takže tady je srovnání teda, tohleto je realita, a tohle je teda jako záběry z toho. A je vidět, že prostě z toho záběru ti filmaři udělali toto. Jo, že opravdu to je, oni koukali na to a tohleto, aby to tam, jo, prostě snažili se, jako, aby to bylo co nejreálnější. Jo, že opravdu tohle je, tady to už je nasázka, jo, ale jinak jako, to bylo jako realita. Takovou, řekněme, západňáckou nadsázkou je ten, ta událost s tím filmovým ministrem uhelného průmyslu, tím Michalem Šadovem. Tak to jako, spíš by se to někde v Kanadě mohlo stát, jo? Ale jako v Rusku by asi takhle to neproběhlo. Na druhé straně je třeba také říct, že ten reálný ministr v té době, ten Michal Šadov, tak jednak to nebyl mladý úřadák, ale byl to 60-letý chlap, který od 15 let jako byl v Rubání. Jo? Čili on jako začínal jako kluk, jako doloval, jo? Čili on by věděl, jak s nima mluvit. Jo? Čili to je tam trošku jako taková jako nadsázka. No a další taková událost, která je tam velice dobře popsaná, velice pěkně podle mě, tak to je událost s tím čištěním jako toho, té střechy toho třetího bloku, která jako proto, aby mohli pokračovat jako ty práce okolo, aby mohli začít stavět ten sarkofág, tak potřebovali vyčistit ten blok. A tu, byla tam velmi vysoká radiace, tam je zobrazeno, že se snaží, oni se napřed snažili použít jako ruský lunochod, jako, nebo tento vozítko, co jako, řekněme, poté jako bylo použito jako lunochod. No a pak tam měli ten z Německa, ten toho robota, a ukázalo se, že nic jako, to nevydrží tak dlouho, aby to něco reálně udělalo. Takže nakonec se rozhodli, že v podstatě nechají tam pracovat lidi velice krátkou dobu, čili 90 sekund, nebo velice krátký. Oni na 1,5 minuty, a co udělají za 1,5 minuty, tak potom musí hned zpátky. A takhle je střídat. Takže to je tam nádherně ukázaný, a to je podle mě jedna z nejlepších jako udělaných částí, která zase ukazuje, oni některé ty události musí hodně časově srazit. To je třeba výstavba toho sarkofágu a všechny tyhle ty věci, což musí srazit jako do krátké doby. Ale tam to mají přesně těch 90 sekund od toho gongu do toho gongu, a přesně 90 sekund ve filmu je 90 sekund, jako který popisují tu reálnou událost. A je to, podle mě je to jedna z těch nejfantastičtějších částí toho seriálu, aspoň pro mě se dá takový nejvodnější. Tohle to je jeden takových nejikoničtějších snímků jako těch likvidátorů, kteří se na to připravují. Je to zase snímek toho Igora Kostina, o kterém jsme mluvili. Tady jsou další snímky, jak se připravují, používali, řekněme, pláty olova, takže tohle je jako ta příprava jejich a jak to tam vypadalo. Tady je další takový snímek, jako, který pořídil právě Igor Kostin. Tady
jsou snímky teda z toho, z těch reálných prací, které tam probíhaly. A tady si můžeme udělat srovnání z toho, jak to zobrazil ten seriál HBO. A tam je i z toho vidět, že oni se fakt strašně snažili, aby to bylo co nejblíže tomu, co bylo i na těch snímcích. Takže tady je srovnání, jak to bylo ve skutečnosti a tady je, jak to bylo v tom seriálu HBO. My si to ještě potom ukážeme jako na těch filmečcích. Tohle se ještě jedna z takových těch událostí, která ukazuje, jak oslavili to ukončení čištění střechy toho třetího bloku. Zase by se dalo uvažovat jako to, že tam vynesli rudou vlajku, jo, nebo dali. To bylo absolutně jako z hlediska jako racionálního, to bylo absolutně zbytečné na ní. Ale je otázka do jisté míry, i ti, řekněme, účastníci těch událostí, tak oni to hrozně popisují v tom stylu, tak jako v té době, no my jsme vedli válku a to je jak, tak jako ty oddíly, jako tam ta psychika jako dělá hrozně. A třeba takový ty negativní dopady na ty lidi pozdější, na ty likvidátory, tak do značné míry nebyly ani z té radiace, ale z toho, že tak, jak když se vojáci vrátí z válečných událostí. Najednou jako z nějaký takový, kdy jsou neustále ve stresu, jako zas tam takový to kamarádství vojenské a tak, a najednou se vrátí do normálního života a neví, jak na to. Čili a ještě vlastně to bylo období, kdy ten Sovětský svaz jako prodělal totální kolaps, že jo. Takže v tomhle tom případě jako řada těch následků, které se přisuzují jako radioaktivitě, tak je spíše takový psychologický pohled. Takže i takový to posuzovat, jako oni, to bylo v době, kdy začínali stavět ten sarkofag. Čili potřebovali povzbuzení pro ty lidi. Tak jednu etapu jsme udělali a teď jako ukazujeme, že jsme částečně zvítězili a jdeme dál bojovat. Čili tam je otázka zase pro pozvednutí jako té morálky jako těchto těch lidí, tak zase to mohlo mít velký význam. Takže je otázka, jak se na tu událost dívat. Oni ze začátku chtěli to vyvěšení udělat helikoptérou, že to tam vysadí helikoptéra, to se nepovedlo, nedařilo. Takže se rozhodli, že tam teda vyšlou tři lidi, a ti museli 78 metrů nahoru a pak dolů během 9 minut, aby jako ta dávka nebyla příliš vysoká. Takže byly to potočitý schodech, čili dovedete si představit, že to byl teda docela jako opravdu docela jako tvrdý. Ten Alexandr Jurčenko, to byl ten jako jo, ten Jurčenko byl dozimetrista, čili ten sledoval jako ty dozimetrickou situaci. Valery Starodomov, ten byl s tou vlajkou a Sotnikov měl vysílačku, čili zajišťoval spojení. No. Tohle to jsou snímky toho Igora Kostina a jestli si pamatujete v tom filmu, tam je to velice podobně. Oni prostě z toho vycházeli. No, čili opravdu se snažili o tu realitu. Tady je teda, jak to vypadalo teda po té, co se podařilo ten požár uhasit, to už je po vyčištění té střechy toho třetího bloku. Tady je snímek jako pohled na zničený blok z té střechy třetího bloku, která je v té, řekněme, vyčištěná, ale vyčištěná na určitý úrovni a vidíte ten Kostin, to tam tak fotil jako s pohledem na to, takže on opravdu nakonec tu dávku zbíral jako dost velkou a už v té době už tam stavěli teda ty jeřáby, aby jako začali budovat ten sarkofág. Teďkom další věc, jako než se začala stavět ten sarkofág, tak se museli to okolí toho dekontaminovat a zároveň ještě museli celou tu oblast. Jo. To je poté, co řekněme, už začala probíhat nebo proběhla evakuace. A tady je pár záběrů, jako, jak vypadali ti likvidátoři a jak to tam vypadalo. Čili tohle jsou zase ty bloky betonový jako přispívají k tomu, že vlastně stíní od té radiace. Čili buď to schrnuli tu zeminu, nebo to přikryli nějakým stíněním. Čištění města Pripyat a okolí, takže zase oni tam museli tohle své jezero, které tam bylo
vytvořeno z důvodu chlazení těch bloků, takže vlastně museli ty mrtvé ryby, co tam byly, odstraňovat. Tady to je jako čištění pro té samotné Pripjati. Tady je měření a čištění jako měření aktivity v okolí. A potom jako i některé ty vesnice, jako které byly stejně radioaktivní, tak vlastně nějakým způsobem jako splavidovali, zasypali, zahrnuli, aby jako tady tohle to jsou práce. Vlastně zase všechno, to jsou fotky toho Igora Kostina. To mělo, ten seriál měl, já už jsem řekl, že budu mluvit o několika takových zajímavých dopadech, který ten seriál měl. A ono se stačí podívat na některé ty servery, které, nebo Facebooky jako ukrajinský, ve kterých se baví o těchto jako seriálech. A dost často se tam najdou jako fotky, co jako děti se začínají ptát svých rodičů, anebo dědů, jestli a jak to bylo a co tohle a to. Takže malinko to přispělo i k takovému lepšímu pohledu té mladé generace na ty starší a takový přístupný. Takže to je, čistě jsem si tam vybral jenom jednu malou ukázku. Jo? To je nějaký Jefim Kitájev a uveřejnil tam několik fotek jako svého dědečka, který byl likvidátorem jako v Černobylu. Takže jako fotky z toho, jak tam byl. Tam je jako, on tam ještě poznamenává, že dědeček stále žije, ale má teď nějak jako bojuje s rakovinou. Ale zase, 25% lidí, jako 25% z nás pravděpodobně někdy skončí. Jako, jo, tohle to je nejčastější příčina úmrtí, takže svázat to s Černobylem lze i nelze. Jako, je to velká otázka a nelze to rozhodnout. Ale jak jsem říkal, je tam celá řada, jako spoustu fotek a jako i tohle to je zajímavé, že se zase dostanou se a řekněme uschovají se. Tyhle ty fotky by se třeba ztratily, jako spálily by se někde zmizely a teď už jsou jako, a zůstanou asi v povědomí lidstva. Takže tohle to je taky docela jako dobrý a fajn dopad tohohle z toho seriálu. Tady je pár fotek z budování toho sarkofágu. Jo, vidíte, oni to dělali z takovýchhle bloků, které se předem udělali. A zase, tohle je v principu dost zbytečný. Podepsat se na ten sarkofág v místě, kde pravděpodobně ta situace z radiací nebyla úplně ideální. Ale prostě do jisté míry jako je otázka, co má větší dopad, jestli ta psychika nebo ta radiace a na co dát důraz. Zase v těchto věcech to je poměrně složitý tohle co posuzovat. Takže to je zase jeden z takových ikonických fotek, který tohle je stažený sice z toho internetového serveru té elektrárny, ale na druhé straně jako tahle ten podobný snímek nebo tyhle ty snímky se objevují na řadě míst. Hlavní viníci, záporné postavy toho seriálu. Tam je třeba říct, že zase ten seriál, jak jsem říkal, že některé ty postavy jako dělá spíš jako kladnější, než asi v reálu byly, tak zase tyhle ty postavy dělá víc černější, než úplně byly, protože většinou, aspoň třeba u toho Bruchanova, co byl ředitel vlastně té elektrárny, tak jako se jednak o něm ví, že to byl jako opravdu velký odborník a on vlastně celou tu stavbu jako dokázal nějakým způsobem uřídit. A, jo, čili prostě... A u toho Dyatlova, tak tam je shoda, že on opravdu byl jako velice takových jako... Neměl moc těch empatií a jako vůči podřízeným byl teda velice takový jako drsný a ne. Čili takový ten popis toho jeho, to není daleko od reality. Na druhé straně jako to do jisté míry, že ty konstrukční věci a ty znalosti, které měly být, takže nebyly, to je taky druhá pravda, takže do jisté míry jako oni na ně zhodili až příliš mnoho. Takže je to takový, musíte člověk brát trošku s rezervou.
jsou velice zajímavé výpovědi jako toho Dyatlova jako na internetu těsně před smrtí, kdy popisuje ty události. A je tam ale z toho, jak bych řekl, hodně cítit, že v podstatě on si vytvořil jistý psychický blok proti tomu, aby se, řekněme, odstínil od té viny, že on to vyloženě jako zhazuje na ty konstrukční vady a že teda jako oni, že prostě do značné míry je vidět, že prostě se snaží jako vědomky nebo nevědomky jako se odstínit teda od té viny. Je třeba říct, že ten soud, jak je tam zobrazen, takhle neproběhal. Jednak on trval 18 dní, nebyl tak krátký. Tam byli souzeni a odsouzeni, bylo 6 lidí. Oni seděli jako stranou, že byli odděleni po trojici. Ta další trojice byl teda Oleksij Kovalenko, což byl vedoucí reaktorové divize, Boris Rogožin, vedoucí směny, a Jurij Lauškin, který byl zodpovědný za kontrolu bezpečnostních těch. Čili ty to měli jako, že nedohlídli na to, aby ti operátoři a se to provádělo bezpečně a udělali se tam porušení pravidel, které neměly být porušeny. Takže tady zase je vidět z toho, jak strašně se snažili ti filmaři, aby ta vizuální vypadali teda ti hrdinové stejně jako v tom reálu. Tohle to jsou fotky z HBO seriálu a tohle to jsou fotky jako z reálného soudu. Jo? Čili tohle z toho je vidět, že se opravdu snažili. Tady já jsem říkal, že ten Igor Kostin jako sledoval tu situaci nebo i tu historii těch postav i poté, takže to je ten ředitel té elektrárny po návratu z vězení v roce 1997 s manželkou, takže i jako, řekněme, se snažil ten Igor Kostin jako sledovat ty věci i poté. Další, já jsem říkal, že ten soud nebyl zobrazen úplně přesně, takže nevystupoval tam ani Legasov a nebyl tam ani Ščerbin. Legasov v té době byl v nemocnici a bylo to poté, co on se snažil o sebevraždu poprvé. To jeho vystoupení, které oni tam udělali, tak do značné míry bylo inspirováno tím jeho vystoupením na té Mezinárodní atomové agentuře. A v tomhle případě jako to bylo hodně, jako bych řekl, jako uděláno, inspirováno tímhle tím, protože ta je natočená, jako ví se, jak to probíhalo a řekněme, inspirovali se z toho. A zase bylo to tam dáno taky hlavně kvůli tomu, jak jsem říkal, je tam jeden z takových nejpěknějších popisů jako těch příčin a proč k tomu došlo. Takže i proto, aby se vysvětlili tyhle ty věci. Takže zase filmaři to udělali jinak, než byla realita, ale bylo to uděláno proto, aby to byl ten film byl pochopitelný pro diváka a měl to a přinesl, řekněme, ty znalosti a to, řekněme, to pochopení situace toho diváka. No, tady je teda fotka toho Legasova z toho vystoupení a z té konference na Mezinárodní atomové agentuře ve Vídni. Já už se teď pomalu dostávám k tomu, jak v tom Černobylu je nyní. A tady bych odkázal na jednu věc a doporučil jednu věc. Hrozně doporučuji podívat se na film Babušky z Černobylu. Protože ten ukazuje jednu takovou věc, která je strašně důležitá a zatím není ani vyřešená, ani řešená. Nevím, jestli to jde řešit, ale je to věc, která je spojená s tím, že bohužel lidská společnost nedokáže racionálně posuzovat rizika. A to vede k problémům a řekněme k takovým jako i škodám a následkům, které vznikají právě při řešení nějakých katastrof, jako ať už přírodních nebo průmyslových. Takže třeba ten pohled na tu radioaktivitu a srovnání následků jako možných rizik z nějakých dávek radioaktivity, nízkých dávek radioaktivity a psychických dopadů, jako může být někdy dramaticky rozdílný. A my proto, abychom toho člověka ochránili před velice malým rizikem
z radioaktivity, mu přivodíme takové psychické dopady, které ho ubijou. Jo? To znamená, třeba nejen Černobyl, ale řekněme ve Fukušimě, tak tam nebyly žádné přímé oběti té havárie ani radioaktivity, ale byla řada nepřímých obětí při evakuaci, třeba byl tam evakuován dům pro seniory, kde převážná část těch seniorů byla na přístrojích nebo prostě potřebovala speciální lékařskou péči. Kdyby ten personál tam zůstal o 2 dny díl, o 3 dny díl, tak nedostane dávku vyšší než pracovníci třeba z rentgeny, nebo jo, prostě čili dostanou profesní dávku, která je jako normální profesní rizikem, a ti dědečkové a babičky, ty by rakovina neměla šanci absolutně dohnat, nebo cokoliv, jako ty absolutně nebyly ohroženy. Takže kdyby oni počkali s tou evakuací, až do té doby, než tam můžou přivést techniku, přivést tohle, oni evakuovali, napřed evakuovali dokonce personál, nechali je tam jako jenom téměř sami, pak jako evakuovali, no. Takže to je jedna věc. Druhá věc, to je ukázáno i v tom Černobylu, to domácí zvířectvo, všechny tyhle sty, čili i v té Fukušimě. Kdyby dovolili těm lidem se tam vrátit pro ty kočičky, pro nějaký ty, těm farmářům některým, jako říct, tak tam to je sice jako vyšší, pokud jako souhlasíte s tím, že akceptujete ta rizika, tak tam zůstanete nebo podobně, tak by to na tu psychiku těch lidí jako mělo daleko lepší dopad, nebo prostě byly sebevraždy v tomhle případě, čili tohle to by nebylo. Ale zase na druhé straně, kdyby to ti Japonci udělali a pustili je tam tak, tak okamžitě se objeví titulky, oni nechají lidi do nebezpečné zóny a tedy a tedy. Čili takový to, je to hrozně velký problém. A tady to ukazuje, že to riziko jakosti radioaktivity je dost, nebo ty radiace tam je dost přehnaný, protože tam se řada těch starších lidí, pro které opravdu to hlavní, ten hlavní dopad, jako, nebo bych řekl, že jako daleko největší dopady Černobyl měl na tu psychiku a tyhle ty sociální a psychické dopady. A tam to zas často nejde odlišit od toho, jaké byly dopady sociální toho rozpadu, toho Sovětského svazu, tak jsou daleko největší. Takže tohle to jsou teda bábušky, co tam žijou. Tohle je teda z toho filmu Bábušky z Černobylu. Tohle je jiná fotka, to je od jednoho hošíka, který tam fotí zase dlouhodobě, fotí v té oblasti, jak na běloruské, tak na ukrajinské straně toho černobylského areálu. Tady je zase jedna fotka z těch bábušek a jak vidíte, tak jako dožijí se tam, jako tohle co nemá. Tím se dostávám k zdravotním dopadům. Ty zdravotní dopady radiace, já jenom trošičku zopakuju, tohle to dost přeskočím, je třeba posuzovat trošku jako, nebo značně střízlivě. Je třeba říct, že ty hlavní biologické účinky jsou teda poškození buněk, ale my si musíme uvědomit, že život vznikl dokonce ve větší radiaci, než je teď. Protože vznikl před těmi x miliardami let a v té době, díky tomu, že uran se rozpadá, tak byla daleko vyšší radioaktivita na Zemi, než je nyní. Takže on je tomu přizpůsobený, čili i to tělo má schopnosti opravovat ty poškozené buňky. Existují jako dva možné typy dopadů. První je něco, co se označuje jako nemoc ozáření, a to znamená, že v tomhletom okamžiku vznikají nějaké deterministické škody, ať už viditelné nebo neviditelné. Ty neviditelné myslím jako třeba změna krevního obrazu, snížení počtu bílých krvinek, no, nebo zhoršení jako imunitních reakcí. To je to, proč jako třeba já jako pracovník s radioaktivitou chodím každý rok na kontroly, odběr jako krevní obraz a takovéhle věci, jestli se něco... To, co jako tam je hodně zobrazený a co řekněme, čemu byli vystaveni třeba ti hasiči, tak to je akutní nemoc ozáření, čili to je opravdu, že ty projevy jsou jako viditelné, jasně viditelné, to těm lidem
špatně a začínají problémy s kůží a podobně. Ta akutní nebo zozáření, ta je pro, tady mám nějaký, jak vznikají, jaké jednotky se používají, ale používají se teda jednotky sieverty a jeden až dva sieverty, tak vlastně v tomhle tom okamžiku, ale při rychlém ozáření, v krátkém časovém období. Protože musím dodat jednu věc, že třeba když se uvažuje o tom, že poletí kosmonauté na Marsem, teda na hvězdárně, takže budu mluvit o kosmických letech, takže když by letěli kosmonauté na Mars a zpátky, tak dostanou 2 až 3 sieverty. Ale protože to bude během 2 let, tak prostě to jenom zvýší pravděpodobnost, že můžou dostat někdy v budoucnu rakovinu na úrovni, která je srovnatelná s nějakým takovým nepříliš silným kuřákem. No, čili nic, uvozovka nic moc, a je to jistý profesní riziko, který je akceptovatelný, ale pokud to je, čili je to něco jako s opalováním. Jo? Když vylezete na 2 hodiny na jarní sluníčko, tak jste červený jak rak můžete být, pokud máte citlivější pokožku a podobně. Ale pokud budete pomaličkých těch, jako a rozloží se to na celý léto, takovýhle jako, jo, tak budete bílí jak syrovátka, nic, žádný opálení nebude. Jo. Žádný bronz nenachytáte. Jo, čili tohle co je jako věc, která čili rychlý, anebo dlouhodobý. Zhruba polovina zasažených umírá, když to překračuje, řekněme, těch 5 sievertů. A tady všichni to je zase, protože třeba předpokládá se, že ten Dyatlov třeba dostal ještě víc a přežil. No, čili to je zase, jak je to tělo odolný a je tam spousta takových náhodných věcí. Čili to je jedna část, čili to je ta nemoc ozáření. Další, to jsou ty stochastické následky, které vedou k určitému zvýšení pravděpodobnosti nějakého typu onemocnění. Tam je třeba říct, že jsou docela dobré archivy nebo sledování jako těchhle z těch lidí, které vyplývá i z toho, že například v té Ukrajině tak to bylo dost spojeno s tím, s finančními výhodami. Takže nebylo to tak, že ty lidi by se nehlásili a tak. Takže ti likvidátoři jsou poměrně dobře podchyceni. A pokud jsou nějaké takové jako opravdu dobré statistické studie, hygienické studie, tak se ukázalo, že tam bylo jenom v určitém období, jo, které bylo začalo po nějaké době, protože tam je nějaká doba latence, a potom po nějaké období byl zvýšený počet leukemií. Ale nic jiného se nenašlo. Jediné, co bylo teda a co je teda razantní, tak to je zvýšení počtu rakoviny štítné žlázy u těch lidí, kteří jako v té době byli v dětském věku. A to je spojeno s tím, že jednak oni s tím do jisté míry trošku utajování a bagatelizování na začátku těch věcí. Druhá věc, že oni ekonomicky nedokázali jako vytlačit a dát pryč všechny potraviny a nahradit je těmi nekontaminovanými. Čili oni používali mlíko, maso z té jako v té době. Hlavně jako v těch prvních týdnech, kdy ještě tam byl ten jo. Což třeba je totální rozdíl oproti tomu Japonsku, kde oni hned na začátku veškerou vodu, veškerý to zkontrolovaný, všecko, co bylo z toho regionu, bylo vylitý nebo zničený a všecko dovezli z okolí. Takže tam se nedá, ve Fukušimě se nedá očekávat, že by bylo jakýkoliv. A potvrzují to i ty studie, které jsou daleko přesnější. Takže tam je okolo téměř 7000 případů té rakoviny štítné žlázy. Z nich ovšem naštěstí ona je relativně dobře léčitelná, i když pochopitelně v každém případě každá nemoc jako je vážný porušením jako kvality života toho člověka. Ale je teda jenom okolo 14 úmrtí jako s tímhle tím spojeným. Tak. Tady to připomínám teda, jak je to s přírodními zdroji, takže v České republice je zhruba 2,4 milisievertů za rok. A je třeba říct, že to je hrozně velký rozmezí.
Takže my jsme tady, protože tady máme uranovou rudu a všechny takovéhle věci, tak je to do značné míry u nás, řekněme, vyšší, ta střední hodnota. Pro jednotlivce hodně znamená, teď, řekněme, jsou dosti značná opatření proti tomu radonu, takže bych řekl, že jako celkově asi ta populace má sníženou dávku oproti těm předchozím generacím. Pokud by někdo trpěl radiofobii, tak by se mohl odstěhovat do Velké Británie, ještě než teda od nás s vlivem Brexitu odejdou, protože tam je nejnižší. Jo? Tam je prostě ta, stejně tak jako v Japonsku. Tam právě i díky tomu, jako po ty havárii, tam ty regiony okolo, tak dost často jako čistě jenom přešly na ten, na tu úroveň, která je u nás, jo, a u nás, no a pokud na druhé straně ty oblasti, jako severní oblasti, jako Finsko, tak tam zase naopak, tam jsou oblasti, kde je daleko větší, teda ta střední hodnota toho, z toho přirozeného pozadí. No a jinak se říká, že teda běžný člověk by, a to právě velice často s tím operují ty organizace, které řekněme přeto bojují proti jaderné energetice, tak se bere, že zbytečně by člověk neměl být vystaven větší dávce než jeden bílý sievert z těch umělých zdrojů, protože ty přírodní jsou větší, takže jenom, že k tomu připočíst. Ale to se myslí jako ve stylu, jako když jde někdo k nám na exkurzi, tak ho nesmíme vystavit něčemu takovému, který by vedlo k tomuhle z tomu. Takže nepočítaj se do toho ty zdravotní, nepočítaj se do toho, když člověk lítá, se mu nepočítaj lety, protože to teda nazbírá hodně. Piloti se sledují, ne úplně, že by každý měl dozimetr, ale v podstatě ta dozimetrická situace našich, třeba našich, u našich aerolinek, tak je sledovaná jako kolegy od nás z ústavu, jo, takže tyhle ty věci se sledují, ale jako není to tak, že by se řeklo, no tak nesmíte letět víc než 10x do Japonska, protože byste dostal víc, když letíte nebo do Ameriky, to se prostě nesleduje, takže když je nějaký manažer, který furt lítá, tak ho jako nazbírá víc a ani se o tom neví a nějak se to nesleduje. U pracovníka se zářením je to teda 50 milisievertů za rok a za 5 let nesmí dostat víc než 100 milisievertů. Ale zase to bere jako podle toho, jakou práci vykonává. Protože kosmonauté na oběžní dráze, tak ty mají přes několik stovek milisievertů při tom pobytu, když tam jsou dlouhodobě. No? Čili proto NASA jsou úplně stanoveny úplně jiný limity. No, protože a třeba při té havárii zase v Černobylu, tak tam na určitou dobu zvýšili ty limity na 250 milisievertů, protože by hrozilo, že prostě nebudou mít ty kvalifikované lidi, kteří jako umějí s tím něco dělat, jako předtím, že by prostě neměli. No. Takže v tomhle případě je třeba říct, že jsou místa, kde dokonce za rok dostanete půl sievertu. A přitom nejsou tam nějak sledovaný nějaký, že by tam byly nějaký problémy, vyšší výskyty rakoviny nebo takhle. Ono se to někdy těžko sleduje, protože máte to rozvojový země, ale je to tak, že prostě jiný dopady životního stylu jsou srovnatelné, ne-li větší než tohle. Čili tohle je jako velká otázka a ten postoj těm nízkým úrovním radiace, tak si myslím, že jako bohužel ta společnost nemá racionální a občas to vede jako k věcem, které jsou, řekněme, pro tu společnost škodlivé. Tady teda tohle je zobrazení z toho filmu a tam bych řekl, že do určitý míry taky. To bylo do jistý míry, jak to viděla ta Ludmila. Čili trochu nadsazený. Jakože je to udělané prostě tak, aby to vůbec nic neříká, protože že oni vnitřně, vevnitř, jako to bylo hodně zdevastované to tělo. Bez toho. Ale z největší pravděpodobnosti úplně takhle jako hodně na povrchu to nebylo. Čili ona spíš to ukazuje, jak to, že to opravdu to tělo to devastuje spíše, jo, že ten film to potřebuje vyjádřit a vyjádřuje to.
takovýhle pohledem. To jsou teda jako skutečné obrázky jako z toho, zase pochopitelně to je obrázek v nějaký době někoho, čili zase není, můžou být jiný v jiný době a bude to vypadat jinak. Tady je teda, jak se o ně starali, a tady je zase jedna věc, která jako v tom filmu to vypadá, jako kdyby ten personál se chránil před aktivitou z těch jako postižených těmi igility. Ono je to úplně opačně. Naopak, jako protože oni ztrácejí schopnosti imunity, takže vlastně tohle je jejich ochrana před nějakými možnými vlivy zvnějšku. Takže zase ono je to zobrazení trošku tak, jak to... Jo, není to, jako, není to reálný dokument, ale je to film, který má zobrazit jako do jistý míry i pohled. Jako, tady jsou jako další fotky, které jsou teda z reální situace, jak to tam tehdy bylo. Ty zdravotní dopady, já jenom tady takový krátký shrnutí. Kromě lidí s tím akutním syndromem z radiace, čili s tím akutní nemocí z ozáření, kterých bylo, řekněme, okolo těch 160, oni původně mysleli 230, pak to jako snížili podle těch, tak pochopitelně tam byla řada lidí, kteří tu nemoc ozáření měli skrytou mezi těmi likvidátory. Čili určitě měli nějaké zhoršení, ale protože to lékařské sledování nebylo tak intenzivní, tak řada šla. A je jistě pravděpodobný, že řada jako z nich měla později díky tomu nějaké dopady jako na zdravotní dopady. A v tomto ale, jak jsem říkal, tak jako z toho, jak se dělají ty hygienické studie, tak není z toho vidět nějaký řekněme, dramatický změny počtu rakovin a podobně. Takže všechny tyhle ty odhady, co jsou, když se uvádí 4 tisíce, 20 tisíc, 300 tisíc, půl milionu, milion obětí, tak to je nějaký statistický výpočet, který vychází z nějakých předpokladů, které ve většině případů nejsou úplně realistické. Takže ty odhady, které dává třeba mezinárodní zdravotní organizace, anebo ty řekněme, studie, které se prováděly mezinárodní o těch následcích Černobylu, tak ty vycházejí z toho, že dělají teda lineární aproximaci těch následků z těch řekněme, hodnot, které jsou na 200 milisievertů do té oblasti jako menších hodnot. A přepočítává to na ty likvidátory, na ty lidi, kteří jsou evakuovaní a kteří, řekněme, byli v tom regionu, který je relativně blízko. A opravdu tam ty aktivity byly desítky zvýšení, teda desítky milisievertů. Takže v tomhle případě to jsou ty hodnoty, které jsou mezi 4 a 8 tisíci, takový ty odhady, že celoživotně, jako v téhle té populaci, která byla takhle zasažená, tak bude tolik a tolik úmrtí. Já to tady mám, myslím, ten odhad 4 tisíce. Přirozených úmrtí tam bude, to je 600 tisíc obyvatel, třeba z těch obyvatel evakuovaných z těch zamořených oblastí. Přirozeně bude 109 tisíc úmrtí na rakovinu a odhad z Černobylu 4 tisíce. Čili je vidět, že prostě statisticky to nepozorujete. Kdybyste vzali jiných 600 tisíc lidí, tak jiný vlivy životního stylu a stravování a čeho, tak budou daleko vyšší. Takový ty obrovský odhady, co se dostává, jako, co jsou většinou jako od Greenpeace nebo podobně, tak vzniká lineární extrapolace, kdy se ty následky extrapolují až jako pod úroveň toho přirozeného pozadí. Jo? Čili řekne se, že když se přidal z Černobylu 0,3 milisievertů k těm 3 milisievertům, který dostane z přírodního pozadí za ten jeden rok, ale on ještě navíc dostane za celý život, dostává furt každý rok ty 3 milisieverty. Takže to udělá nějak z vyšší pravděpodobnost. To je hrozně, jako, řekněme, neodpovídá to realitě, protože my vůbec nevíme, jestli takhle nízká radioaktivita nevede třeba naopak ke zlepšení, nebo, jo,
vizi Jáchymov, Radonové lázně a podobně, ale v každém případě ten život jako by měl být a je na to přizpůsobený, protože s takovouhle radioaktivitou se běžně setkává. Takže tady třeba to je, když se vezme, že ta střední dávka v Evropě byla takhle malinká a zasáhla 500 milionů Evropanů, tak z těch by to mělo jako zvýšit počet jako o 40 tisíc těch úmrtí. Ale jako těch normálních úmrtí jako na rakovinu je 100 milionů. Takže to je prostě absolutně nevyšitelné. Naopak, zároveň se z přirozeného pozadí by mělo vést jako k nějakým 330 tisícům úmrtím, nic takového se nepozoruje. No, takže to jsou takové odhady, které nejsou úplně košné. Takže v tomhle případě, jak říkám, ty jasný jsou ty případy rakoviny štítní žlázy. Nelze říct, že všechny jsou černobylské. Oni pochopitelně v nich jsou schovaný nějaký přirozený. Ale stejně jako rakovina plic je hodně spojená s kouřením, tak tohle je jako hodně spolu s tou radioaktivitou. A tam ten nárůst byl řádový, takže jako tam je to, jako pokud přisoudí se nějaký ty přirozený k tomu, tak to je zanedbatelný rozdíl. Dominantně ale ty následky byly psychické a sociální dopady, ty přesáhly jako veškeré ty dopady z té radiace. Z toho titulu je jako taky hodně důležitý pro nějaký, a to se netýká jenom radiace, ale dalších jiných rizik. Jo? Že nějaký racionální posouzení rizik a řekněme, jak reagovat na tyhle ty věci, tak je strašně důležité, čili je to zlehčování těch rizik, může být jako to přehánění těch rizik a nadsazování může být stejně nebezpečné a stejně škodlivé. A ten film, jak režisér sám říká, tak on je zaměřený hlavně na to, že chce sdělit, že bychom, ta pravda se nakonec vždycky vyjeví, že to ratio nakonec z toho vyleze. Takže nějaké utajování jako může vést jenom velký problém. Ale to jako ve všech směrech. Jo? Čili v tomhle případě jako obrovský dopad na ty lidi mělo, že museli opustit. Ta Pripjať ani ne, tam jsem říkal, to bylo postavené, ty lidi se tam právě nastěhovali, takže takové ta jejich vzpomínky jsou spíše z toho z titulu, protože oni se tam nastěhovali, protože tam dostali velice dobrý byt, oproti tomu předchozímu měli daleko lepší podmínky a většinou, protože potom byl ještě sociálně ekonomický propad, tak se jim to propadlo, tak na to vzpomínají tohle. Ale jako ten hodně velký dopad byl na ty lidi, kteří tam v těch vesničkách žili a podobně. To byl daleko větší dopad. Takže se dostáváme k tomu, jako těch dopadů, jako jak to vypadá v tom Černobylu teď. Byla zahájena obnova těch postižených oblastí, dokončil se ten sarkofág. Tohle se ten ukrajinský prezident přebírá symbolický klíč od toho sarkofágu, od té Evropské banky pro obnovu a rozvoj. Protože ta financovala jako ten sarkofág do značné míry. A vlastně třeba takovou zajímavostí je, že jedním z auditorů jako té Evropské banky pro obnovu a rozvoj pro černobylský, pro ten sarkofág, tak byl český auditor. Takže v tomhle případě teď už předávají teda tomu ukrajinskému prezidentovi symbolický klíč od toho sarkofágu. A připravuje se teda revitalizace toho regionu. Splněna je ta základní podmínka, že je nový sarkofág, nehrozí nebezpečí ze zničení reaktoru. Tři směry revitalizace máme: vyhlášení národního parku z té největší části zakázané oblasti, částečný návrat zemědělství, hlavně technické plodiny ze začátku a lesnictví, ale oni dokonce tam obnovují rybolov, hlavně v té běloruské části, protože běloruská část přišla relativně ke své rozloze o největší část území. Vybudování průmyslové zóny z menší části, tam, kde je řekněme ta nejvyšší aktivita, kde teda je to nejblíž, tak prostě to využít jako tou nějakou průmyslovou zónou. Já se za chvilku vrátím k tomu, co se tam buduje, a vybudovat nějaký památník té havárii a vzpomínku. Tady jsou vidět, to je pár záběrů jako z různých zvířeny, která tam je. Ti koně Převalského tam byly teda vysazení, ti zubři se tam dostali,
jak jsem říkal, ona to byla oblast, která byla jako charakteristická už tehdy jako malým osídlením, většinou zemědělský a hodně lesů. Čili dneska je to největší evropský prales a biologové velice bojují za to, aby se to neotvíralo, protože prostě to je z hlediska jako přírodního je to něco, co jako by se mělo zachovat. A je možná lepší jako to zachovat. A to je právě i trošku důvod. Ve Fukušimě tam to Japonci z největší pravděpodobností vyčistí a už teď mají velkou část, se mohli vrátit, už to nekontaminovali a tu, ty nejvíce zasažené oblasti na tom pracují a v podstatě předpokládají, že do roku 25 nebo přibližně by to mělo být úplně vlastně jako otevřený. To je dáno tím, že oni mají málo toho území, hodně velký počet lidí a prostě potřebují to vrátit. U těch na té Ukrajině, jako oni mají řadu oblastí, které nejsou osídleny, takže tam je lepší to nechat i přírodě, takže udělat rezervaci, kterou by stejně jako by bylo dobré udělat. Jako, takže je to jedna z takových nejpěknějších a největších jako evropských rezervací. A to je taky jedna z možností, která by mohla umožnit rozvoj toho regionu, jako aby byla zajímavá pro lidi, nejen třeba na Havaji. Čili už to v roce 2016 byl vyhlášen ten národní park, to byl teda na té ukrajinské části, pokud se to propojí teda s těmi územími v Bělorusku, tak je to největší evropský národní park. V té průmyslové zóně, tak tam se začal stavět, on se tam jednak vybudoval jako takové to suché úložiště pro to palivo z těch černobylských reaktorů, to je jedna, to postavila, to se postavilo z těch peněz té Evropské banky pro obnovu a rozvoj, čili z těch evropských peněz. A na základě velmi dobrých zkušeností s firmou Holtec, která to budovala, tak si Ukrajinci u ní objednali jako stejné úložiště pro ty palivové soubory z těch reaktorů BVR, které oni tam mají. Čili by se tam mělo ukládat to palivo z těch ostatních jaderných elektráren. Tady je začátek toho budování, tady tohle to je rozpracované, to je myslím před rokem snímek. Jinak my jsme byli, když jsem tam byl teda v tom roce 2016, tak jsme byli vlastně v tom připravovaném úložišti toho Holteku, tak jsme byli i v té, jsme byli v podstatě poslední exkurze, která byla v těch horkých komorách, kde se upravovaly ty, pak mají upravovat, nebo budou, a teď už upravují, ty soubory, jako palivové soubory a pakuje se to do těch kontejnerů. A další už tam budou jedině jednou za rok, protože všechno tam bude automaticky uzavřené, jednou za rok tam budou nějaký opraváři nebo tak, ale to nebudou exkurze nějak změšku. Takže tohle se byla taky taková zajímavá věc a tam opravdu to vypadá jako, že funguje to dobře, ten Holtec to dobře postavil a proto oni se rozhodli, že ta firma to dělá taky, takže tohle se to teď vlastně dokončují, takže to je jedno zařízení. A k tomu postavili jako železnici, aby tam mohla přivážet ty palivové soubory. A druhým velkým projektem, který tam začal, tak je výstavba jako velké fotovoltaické elektrárny. Ta první část jako pilotní projekt má 1 MW, zhruba na ploše 1,6 hektaru a využívá toho, že vlastně tady je ta půda pro nájem půdy velice laciny, tam nic jiného nemůže být, nebo je to hodně blízko, té, vidíte, že to je těsně u toho sarkofágu, jo, takže v podstatě tohle se a dohromady nakonec jsou teda plánují tam několik gigawatt. Další výhodou je, že oni mají vyvedený ten výkon, který se může jako do té sítě. Byly tam původně ty elektrárny, takže teď tam můžou, mají tuhle infrastrukturu, mají postavenou. Další by byl teda památnice katastrofy a tam je velký problém, protože vlastně to už je 33 let.
Takže tím pádem, jako se to pomalu, ta statika rozpadá, začíná to být nebezpečný. Teď tam začíná jezdit víc těch exkurzí, víc lidí tam. To je krásně vidět, jako i ten seriál udělal. Ale ono už před tím seriálem byl tam nárůst, protože jednak se to víc přístupňovalo, bylo to docela populární. Takže je třeba určitě strhnout asi část těch budov a v podstatě ty zbývající nějakým způsobem ošetřit, fixovat, restaurovat, aby to vypadalo. Nechat tam třeba nějaké části i ty elektrárny, aby prostě se zachovala. Je otázka, když se z toho udělá taková ta jako normální turistické místo, tak už to nebude atraktivní pro ty stalkery, čili to ztratí jako tu poetiku, kterou oni tam v tom vidí. Je docela zajímavý, když byl rozhovor s tím, řekněme, projektantem, který projektoval ten sarkofág novej, ten oblouk, tak on říkal, to je Francouz, tak on říkal, že to bude stejně populární jako Eiffelovka. Jo? Takže zase svým způsobem je to atraktivní, jestli budou vozit třeba na vršek, kdy jsme se teda mohli podívat, tak prostě můžou jako z toho nakonec, jako, to může být jako zajímavý. A víte, že teď se otevřel třeba možnost chodit na exkurze i do toho Velínu, toho čtvrtého bloku, tam, kde se to událo. Takže oni se snaží a říkají, tohle se bude zpřístupňovat. Jo?